Ahoj, dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry Savage Republic, u dalšího pokračování z mého snažení, které je možná dobře, možná plné chyb, to těžko říct. Důležitý bude výsledek, uvidíme, k čemu se dostanu, jestli to přežiji, jestli udělám velký rozmach, zastavím drtivou část mapy, postavím velká vysněná sídliště, továrny na auta a tak dále. To všechno jsou takové cíle do budoucna, samozřejmě jestli se k ním dostanu, toť nyní otázka. Co mě nyní bude čekat, nebo co nás v dnešním díle bude čekat? A na úvod bych zase trošku zhodnotil toho předchozího cirka půl roku, kterého jsem odehrál za kamerou, představil bych nějaké plány do budoucna. No a potom něco nastavíme, chtěl bych se trošku kouknout na linky, protože i jsem měl komentáře, i sám jsem si to už začal uvědomovat, že to je věc, kterou vůbec nepoužívám. A tím, že ji vůbec nepoužívám, tak je hrozně, jakoby, mám to pak složitý, jo, plno věcí je zbytečně složitých, když tam pak chci někde něco nastavit, tak opravdu to musím nastavovat poměrně složitě. Takže to všechno bych dneska rád udělal. Přemýšlel jsem i nad tím, že bych se podíval třeba už na návěstidla. Na druhou stranu zatím ještě dělat návěstidla nebudu, ještě chvilku počkám. A na návěstidla bych se již tak kouknul potom později. No, uvidíme samozřejmě, jak to všechno půjde, jak se mi bude dařit, kolik budeme mít vlaků a tak dále a tak dále. Takže, když se podíváme tady na to moje hlavní velké sídliště, tak tady si myslím, že se od minula změnily dvě věci. První je, že tady mám obchod, koukám, že do něj nakupuju, on se nedávno postavil. Jo, takže já samozřejmě z toho obchodu, nebo já zakážu nakupování čehokoliv a jídlo sem budu navážet. Jídlo sem budu navážet, myslím si, že když tomuhle tam dám, aby zastavoval v jednom krámě, potom v druhém. Samozřejmě úplně nejjednodušší by bylo použít distribuční kancelář, jo? Ona to taky samozřejmě dojde. Ale abych mohl používat distribuční kancelář, potřebuji mít postavenou, potřebuji potom víc strojů a to není taková sranda. Takže, krajcák, centrální obchod, nákladní stanice, takže my tady uděláme jiný pořadí. Takže já chci obchod, potom chci tenhle obchod, potom chci tenhle obchod, no tak, tak, s tím, že tady nebudeš čekat na vyložení, jo, tam prostě něco vyložíš, pak vyložíš něco tady, tak, zaměstnance tři tam máme a budova je bez elektřiny, jo, tady vedou dráty, jestli tam nemůžou do večerky, budovu přejmenuju rovnou, přejmenujeme to večerka u nemocnice. Večerka u nemocnice. Tady máme špitál, takže vedle večerka. To tam fakt nemůžou natáhnout odsud dráty do večerky. Budova je bez elektřiny. Uvidíme, jestli to něčemu vůbec bude vadit. Já si myslím, že asi jo. Ale uvidíme. Jako, no, nemám tam sklad masa, takže de facto chladírenství nebo jakoby mrazáku to vadit nebude. A uvidíme, jestli se tam bude prodávat nebo nebude. Každopádně není problém tady udělat potom někde nějakou rozvodnu. Mám tady jednu rozvodnu, tamhle druhou. Takže bych pak možná tady odsud udělal odbočku a dodělal další rozvodnu. Další věc, na kterou se podíváme, nebo která se odehrála. Mám pocit, že tenhle ten barák už byl postavený i minule, takže to nic nového není. Tady jsem nic nedodělával, nestavil, jenom vidíte, že za chvilku bude dokončený výzkum pokročilého strojírenství. Já stále tady mám teď jenom 23 vysokoškoláků, jeden umřel a evidentně se tam nastěhoval někdo se základním vzděláním, ale to mi nevadí, protože já potřebuji i tyhle ty zaměstnance. Jo, já mám vlastně z té budovy přiřazenou univerzitu, chodí jenom na univerzitu. Tím se mi povedlo výrazně zvýšit počet vysokoškoláků, vidíte, že už jich mám 821, což je už slušné číslo. Blíží se zima,
Což není úplně dobrá zpráva, když se kouknete, tak já mám absolutně vybílený sklady dřeva. Na tom budu muset hodně zapracovat. Jo, na tom dřevu tady budu muset hodně nějak zapracovat, jestli ještě postavím další výrubnu, nebo co udělám. Něco s tím budu muset vymyslet, jo, protože tady něco jde na prkna, ale moc toho není, něco jde na desky a je tam taky, nebo na cihla a na cihly a je tam taky, moc cihel nemám. Jo, a když se podíváte, tak všude je to prostě prázdný a v minulé sezóně jsem měl prostě tyhle sklady naplněný, ale to ne, jo, více vyrábím prostě cihly, desky, začal jsem to přepravovat, prodávat a hned je to znát, takže na dřevo se musím zaměřit, musím sem posílat více lidí celou dobu během sezony, trošku tady zefektivnit tuhle tu část, tady tuhle tu motanici a udělat nějakou jednodušší silnici, prostě udělat tady zastávku, tady je poměrně daleko, mají to potom na velký kus na dobíhání. Tak, tady mám zastávku, tam jsou cestující, uvidím, jestli úplně neodstraním, já jsem původně myslel pro zaměstnance, že budu vozit zaměstnance sem, ale dokud nepostavím tady k tohle sto, tak to stejně nemá cenu, jo, protože jako jestli je budu vozit semka a pak budou dobíhat, to už je v celku jedno. Další část, kterou bych vám chtěl představit a trošku naznačit své plány do budoucna, je tady vznikající potravinářský průmysl. Když se koukneme na jídlo 125 tun, samozřejmě já semka budu muset trošičku víc začít posílat lidi. A hlavně, co já tady teď budu dělat? Já jsem tady postavil nové lihovary. Já totiž chci přesunout výrobu lihovaru odsud, nebo výrobu alkoholu odsud sem. Teď to možná někomu přijde neefektivní z toho důvodu, že tady nemám připojené skladiště, takže to nejspíš budu vozit prostě semka do skladiště tady jenom nějakými, nějakou spojkou, nějakým kamionem. Ale situace je taková, že já vlastně tady k tomuhle z tomu silu mám připojenou železniční trať, takže tady mám 800 tun, navážím to vlakem, což je samozřejmě výhodnější, rychlejší. Když to tady k tohle z toho silo, tam je 353 tun. A problém je v tom, že já nyní potřebuji samozřejmě vozidla, aby svážely, jo, koukněte, co mám prostě obilí na polích, aby svážely obilí z polí, semka do tohohle velkého sila. A tím pádem nedochází k transportu, jo, tady jenom jeden, který to vozí, respektive někteří jezdí, ale já právě tohle chci zakázat, abych to uvedl tak, jak to jakoby je, tu myšlenku. Já jim chci zakázat, aby převáželi teď obilí, protože oni jezdí a nevím proč, jo, nevím proč tohle to prostě zase nastává. Oni tu mají, nebo respektive, ne, nevím proč, oni tu mají dvě sila. U obou dvou mají, že v nich mají vyložit. Jo, u obou mají, že prostě mají vyložit, když tam bude méně než 90%, mají tam jezdit. Nevím proč, oni se vezmou, nebo z tohohle pole vezmou to obilí a vezou ho až do toho města. Jestli je to kvůli tomu, že tady v tom sile je 57% a v tomhle tom je 44% a oni automaticky jedou do toho sila, které má menší procento naplnění. To je snad jediná varianta, která mi napadá, jo, protože vzdálenost to být nemůže. Takže opravdu netuším, proč jezdí až sem. Každopádně já jedné té dopravní kanceláři nebo distribuční kanceláři vypnu právě to převážení do toho městského sila. To znamená, to je tohle. A tím tam budu mít daleko méně obilí. Jo? A je to z toho důvodu, abych stihl tady všechno obilí prostě převozit, než mi začne v zimě mizet. Tím tady bude méně obilí a já chci to obilí použít hlavně na výrobu jídla. Takže víceméně teplárnu, ne teda teplárnu, lihovár, já tady odstavím, pojedu vlastně na tenhle ten lihovár a tenhle ten, zatím na tenhle ten, uvidím pak časem i na tenhle ten. No a vymyslím tady prostě nějaké připojení, případně bych tady udělal sklad, jo, možná bych tady potom udělal nějaký sklad, připojil ho rovnou vlastně tady na to nádraží a odvážel potom alkohol odsud, jo, přesunul vlastně tuhle tu provozovnu sem, ale to až časem.
Takže zatím bych ten alkohol odsud semka převážel. Myslím si, že jeden nebo dva to stihnou. To samé, dokud tu nemám vysokozdvižní vozíky, tak já vlastně tady musím převážet obilí. Ale mám tu jeden valník, nebo jednu krytou korbu, jeden kamion, který prostě přejede a stojí, dokud to nevyloží. A ono to zase tak rychle, tady to obilí nemizí, protože tady nejsou lidi. Takže proto jsem vlastně tady budoval novou tu síť, protože tenhle ten lihovar já aktuálně plánuji odříznout. Jo, jak říkám, je to z toho důvodu, že tady mám obilí, tady obilí nemám, chci tohle z toho obilí, co tady bude, využít na jídlo. Takže tady v tom lihovaru já ho jakoby nebudu úplně vypínat. Já tam jenom vztahnu, že tam bude maximálně třeba, dejme tomu, 20 lidí. Jo, že tam bude maximálně 20 lidí a já tady mám pár autobusových linek, jak vidíte, a ty já přesměruju na tuhle tu zastávku, aby chodili právě do tohoto lihovaru. Jo, a tady k tenhle ten, tak má za úkol, tohle to můžu smazat, ten má za úkol právě převážet ten alkohol. Tady odsud vyrobený alkohol voží semka do skladu. Dokud to bude stíhat jeden, super, jakmile jeden přestane stíhat, pošlu tam třeba dva. Zase ideální na nějakou distribuční kancelář. Takže já rovnou, tak jeden pojede sem. Jak to tady máme? Jo, já semka musím jednoho nechat jezdit. Je to z toho důvodu, abych měl prostě tady ve výrobně jídla dost lidí. Já tady úplně otočím ty procenta. Dejme tomu třeba takhle. A tomuhle já teda dám, aby jel sem, a tuhle tu já mu smažu. Tak, a tenhle ten. Takže mě tam aktuálně míří dva. Takže uvidíme, jak to tady bude s lidma, kolik jich tu bude, nebude. Jo, semka se jich vejde 20. Semka 30, 50, no a zbytek bych posílal aktuálně sem. Jo, takže opravdu tohle to byl můj záměr. Mohl jsem, nebo možná jsem ty budovy postavil zbytečně, netvrdím, že ne. Každopádně uvidíme, jak to bude fungovat. Tak, tady mám nějaká distribuční centra, mám tady 4 nové stavební firmy. Aktuálně ale nemám, já mám peníze, ale jakoby úplně jenom imaginárně, když se teda vezme, za chvilku k tomu něco řeknu. Takže úplně nemám prostředky na toto vybavovat. Takže ještě chvilku počkám, ještě tak rok bych rád počkal. A potom to prostě rozjel, vybavil stavební firmy a už se pustil do stavby tohohle sídliště. Jo, to samý distribuční kanceláře, tyhle ty dvě tady budou zejména proto, aby tady ovládali ten průmysl. Protože mít distribuční kancelář tady, která bude odsud sem vozit jídlo, tak si představte, že on sem zajede. Teď si vzpomene, že v obchodě je málo jídla, tak on než dojede sem a zpátky. Pro ten průmysl bych potom distribuční kanceláře, nějaký takový velký distribuční centrum udělal třeba někde v těchhle z těch místech, jo? Zase aby byli blízko tomu skladišti, naloží, odvezou, jo? Alkohol naloží, odveze, jídlo naloží, odveze. Takže určitě není, podle mě teda, neříkám, že to tak je, ale podle mě není dobré mít distribuční centrum úplně někde bokem, ideálně vždycky u toho skladiště nebo u té budovy, kde má nakládat, jo? Aby, jak říkám, on semka poveze jídlo, tak tady se to dozví. Pojede sem, tady naloží jídlo a bude se vracet sem. Jo, proto je lepší podle mě udělat tu distribuční kancelář. Tady naloží jídlo, jede, vrátí se zpátky do kanceláře. Zjistí, že tady došlo jídlo, šup, šup. Jo. Takže tyhle sty já budu používat tady na přepravu panelů, cementu, jo, a dalších. Tady třeba zásobování železničních staveb a celkově prostě tady v tom průmyslu. Když jsme u panelů, vidíte, že opravdu výroba panelů, to je prostě fofr. Jo, já tady mám 401 tun panelů. Ani teď nevím, kde je vlak. Můžeme se kouknout na zajímavou věc. Minulý rok, výroba panelů 2000 za celý rok. Vidíte ke konci roku ten nárůst. To je vlastně konec roku, to je, když jsem začal jezdit, nebo když jsem zprovoznil železnici. Letos 5700 a to je září, takže myslím si, že 6000 spadne. Jo, to znamená, že já mám letos prostě trojnásobek na výrobě panelů. Za den 71 tun. Teď nevím, jak se to přesně bere v této hře.
Ale předpokládám, že rok 365 dní. Jo, takže maximum mi vychází něco kolem 25 tisíc tun panelů za rok. Takže já jsem letos, když jich vyrobím 6, 7, na nějaké čtvrtině výrobní kapacity. Což si myslím, že zase tak špatný není. Jo, a je to způsobený hlavně tím, že nestíhám ty panely odvážet do skladiště. Jo, ono možná, kdybych to skladiště napojil přímo na tu továrnu, taky by to šlo, ale já bych si tady zavřel ten prostor. Takže uvidíme, no. Tak, takže tolik jenom tady k panelům. Tady nějaké provozní budovy. Jinak buduju druhou kolej na hranice. Já zatím jezdím stále jenom jedním vlakem. Je to i z toho důvodu, že vlaky jsou poměrně drahý. Druhý vlak mám tady. Samozřejmě on by mohl tenhle ten odvážet i alkohol na hranice, mám na to vagony, ale zatím alkohol budu vozit pomocí aut. I když až přijde zima, tak už to asi tak výhodný nebude. Každopádně, tady plánuji postavit druhou kolej. Je to hlavně z toho důvodu, abych se tu mohl přesouvat stavebními vlaky. Jo, nemám tu ani moc výhyben, aby se mi tu ty vlaky vyhly. Takže by tu podle mě vznikaly dlouhé prostoje a možná ve výsledku. Když vozím alkohol autama a panely vlakem, tak v součtu to ve výsledku možná dá víc, než kdybych obojí vozil vlakem a vznikaly tu opravdu dlouhé prostoje, protože by dlouho čekal, dlouho by stál, protože by se prostě nemohl hnout z místa. Tak, když se koukneme, co se děje tady, takže tady u mého ropného průmyslu se mi povedlo spojit tedy všechny vrty přes čerpadlo se skladištěm z nádrží. Musím říct, že za jeden měsíc je tady minus 60 litrů. Co tím chci říct? 15. srpna jsem si napsal 220 litrů, 15. září 160 litrů. Takže kapacity, transportní kapacity jsou daleko vyšší než kapacity vlastně těžební. No, já tady posílal, nebo zkusil jsem i novou cisternu. Tady tuhle, to je rychlejší, ani nevím, co to je za auto, nějaký mas. Rychlejší, 12 tun, ale uveze stejně, ale je rychlejší, jo, než ty Tatrovky. Takže uvidím, potom bych nejspíš nějaké cisterny stahl, ať zbytečně neprojíždějí palivo, ale uvidím, jak to bude. Mám tady připravenou i nakládací stanici pro vlak, ale možná ze začátku na ten vlak ani nedojde, protože to aktuálně prostě nevypadá, že bych tu mohl mít vlak, živit vlak, hlavně kupovat vlak, kvůli tomu, abych odvážel pár litrů nafty nebo ropy. Tak, tady stavím benzínku pro vlak, jenom abych prostě tu zase měl v této části. Když bych se třeba tady rozhodl zprovoznit tohle s to pomocí vlaku, tak a tady máme vlak, který zrovna prodává panely. Super, takže to je tady tahle část. Tady moc toho nového není. Tahle drezína, ta se zrovna přesouvá zpátky do tohoto stavebního podniku, aby mohl právě budovat tady z tohoto směru tu druhou kolej. Tak, tady jsem asi řekl všechno. Tady když se koukneme na těžbu štěrku, musel jsem postavit ještě jeden lom, nestíhal jsem, ale aktuálně už jsem se z problému dostal, byl jsem někde na 400 předtím, než jsem postavil ještě ten jeden lom a trošku jsem to tady upravil. Dal jsem jim, že mají čekat na vyložení, to znamená, že se tady vytvoří kolona, když tam nejsou lidé, jakmile přijdou lidi, rychle se to naváží. Poslal jsem další sklápičky, poznáte to podle toho, že nejsou oranžový nebo žlutý. Takže tady tuhle tu modrou, tyhle ty červenou, tuhle tu bílo-červenou. To jsou další sklápičky, které jsem různě pozbíral po mapě v různých podnicích a poslal jsem je právě semka na pomoc. Takže to je další taková změna. No a podíváme se na další. Tak. Další hodně velkou proměnou a místem, o které teď hodně pečuji, když to tak řeknu, tak je tady tahle ta moje, říkejme, víčkovická část, prostě ocelárny. Tady hodně teď upínám svou pozornost, protože tohle je budoucnost mé hry. Jo, jakmile se mi tohle to povede zprovoznit a rozjet, tak si myslím, že to bude v pohodě, protože
nákup oceli a celkově spotřeba oceli je poměrně velká. Mně se podařilo zvýšit výrobu oceli na poměrně slušnou, nebo slušnou, jo. Když se kouknem třeba zase letos a loni, tak tento rok ocel 149, minulý rok ocel 71. Jo, takže jako je tam nárůst, co si budeme nalhávat. Není to 149, samozřejmě když se podíváme na nějakou budovu, větší budovu, třeba tady jak máme ty paneláky, nebo tady mám fotbalové hřiště, 68 tun vedle nemocnice, 89 tun, no a roční produkce oceli je pryč a ještě mi chybí. Jo, takže opravdu furt je to málo, furt je to zatraceně málo. Ale pracuju na tom, aby to bylo víc. A jak na tom pracuju? Za prvý jsem postavil už dvě ocelárny a mám tu zabraný pozemek ještě na třetí. To je první věc. Druhá věc je, že hodně často nemám v těch ocelárnách uhlí. Důvod je jednoduchý, mě tady hrozně často chybí uhelná ruda. Jo, já ji sice svážím, tady sváží dvě sklápečky, mám tu pět pracovníků, ale i přesto, že je tam jenom pět pracovníků z 220, tak prostě ten sklad je hned plný. Jo, takže já jsem se rozhodl vybudovat tady takhle kolem silnice ze zhora dopravní přímo do této fabriky. Aktuálně to tahnu jenom do této fabriky, už tady buduju další uhelný závody, udělám tu pak případně nějakou křižovatku nebo nějakou zase takovou tu věž dopravníkovou a napojím to i na další závod, další fabriku. Problém u těchhle z těch malých továren je ten, že nemají jakoby vývod dopravníkový, takže já budu muset to uhlí stále odvážet, ale můžu na to využít třeba tyhle ty sklápěčky, které teď vozí tu uhelnou rudu. Další takový poměrně velký problém finanční je železo. Železná ruda, protože já ji kupuji za dolary. A když se podíváme, tak železná ruda 5000, minulý měsíc, železná ruda 3000, tento rok, železná ruda 40 000 dolarů. Jo, je to po palivu a oceli třetí nejhorší výdaj, který je úplně zbytečný. Takže tady já jenom tuhle tu mám postavenou blbě, protože má vývod na dopravník vlastně tímhle tím směrem. A tady tuhle tu jsem postavil zde. Úplně nevím, jestli ji tam nechám. Já trošičku přemýšlím, že to ještě přeorganizuju, protože proč by měla být tady? Ona může být i v těchhle z těch místech. Ušetřím za dopravník, bude to kratší. A vlastně budu to zase muset autama vozit semka do těch továren, ale tak to nemusím vozit odsud. Můžu to vozit tady odsud semka. Samozřejmě, až si vydělám, až budu na tom finančně a hlavně materiálně lépe, jo, tak určitě stavím tyhle ty velké závody na zpracování uhlí, zpracování železa, ale vidíte, tam je to prostě 200 tun oceli. No a nemluvě pak o tomhle tom kolosu, což je ohromná ocelárna, jo, 500 zaměstnanců, ale tam už potom prostě 40 tun oceli denně. A hlavně 375 tun uhlí a 200 tun železa. Takže já, než budu stavit velkou ocelárnu, tak musím mít postavený tyhle dva závody, protože bez toho to prostě neutáhnu. Takže tohle z toho tady buduju. Vidíme, že tady ten dopravník, ten už za chvilku bude. Samozřejmě strojírenské součástky musím kupovat. Navážím je sem ze skladu, protože ty zatím ještě nevyrábím. Potom mi chybí ještě postavit tuhle tu věž. Ale hlavně já potom hned mám jako prioritu tenhle ten kousek, tenhle dopravní. Protože nechci, aby mi v zimě došlo tady uhlí, takže já jsem si i přes léto navážel nějaké uhlí, sice málo, ale něco málo jsem do toho skladu, takže tady mám dopravník, abych mohl potom vlastně v zimě zásobovat tuhle tu spalovnu. Jo, zejména kvůli těmhle těm panelákům, protože tyhle ty domy vesnické mají své vlastní vytápění. Další změna, ke které zde došlo, tady jsem postavil takovýhle krásný serpentíny. Já jsem je ještě nezalesnil, ale plánuju kolem udělat i nějaký les. Takže takovýhle krásný serpentíny a nahoře mám důl na železnou rudu. Mám tady jenom zatím malý důl, časem ho potom můžu změnit na velký. No a zase odsud prostě mám natažený dopravník, kterým chci, jo, takže další kus dopravníku. Tady přechod železniční,
A tady pokračuje dopravní s tím, že tady tenhle ten kus asi ještě změním, jak jsem říkal, a postavím to třeba někde tady. Každopádně potřebuji postavit tenhle ten důl, jakmile ho postavím, tak budu zatím využívat sklápečky na transport. Já to teda tady zalesním trošku. Sadíme jehličnany. Trošku to také zalesníme kolem těch. Tak. Kolem těch serpentín. Ať to vypadá lépe, ať to není takhle prostě úplně holý. Jestli to vůbec půjde nějak zalesnit. Vypadá, že jo, že se tam nějaký stromy objevujou. Spíš jako náhodně. Tak, uvidíme, uvidíme, co to udělá, jestli se to povede zalesnit nebo ne. Tak jo. No a kromě tohodle, tady dochází hodně často místo ve školkách, takže já budu další školky. Jo, školky jsou skoro k prasknutí tady, takže tady budu další školku. Já tu mám jenom tyhle ty malý, možná kdybych tu udělal nějaký velký komplex, že by to bylo lepší. No a tady v tomhle místě stavím 6 ubytoven. Jo, stavím jakoby ubytovny. Jsou to budovy, které mají malou kvalitu bytů. To opravdu jenom 6 takových jakoby opravdu ubytoven, dá se říct. Takže těch tady budu mít 6, nastěhuju sem lidi a budu nebo s efektivním tady k výrobu oceli a výrobu všeho. Takže to je asi další změna, která tady za kamerou nastala. No a já si myslím, že můžeme pustit hru. Můžeme to zkusit celý nějak sledovat, co se děje nebo neděje. A já jsem říkal, že chci nastavit ty linky. Takže to ještě uděláme. Tak, jak to uděláme? Vytvořit novou linku. Linku pojmenujeme. Pojmenujeme ji jako... Čím začneme? Tak začneme třeba export alkoholu. Tak, export alkoholu. Přidáme stanice, takže určitě to bude tahle stanice. A potom to bude tahle stanice. Super. Tak. Vymaž všechny zastávky, ne. Stanice linky. Tak, super, takže přijmout. A teď musíme tuhle tu linku nastavit vozidlu. Vidíme, že když dáme linku, tak se nám tu krásně také ukáže i na té mapě. Tak a já potřebuji vozidla, kterým to budu přiřazovat. Takže tohle z toho... A teď kde je všude mám tyhle, ty, co vozí to obilí. Aha, to bude taky sranda. Je najít. Měl být i tenhle ten, ne? Jo, i tenhle ten, jasně, takže... Druhý, třetí. A jak to zjistíme? Zjistíme to jednoduše. Já když kliknu na tohle a dám všechna vozidla. Tak, a to jsou tyhle ty... Tak, tohle to se nachází kde? To se nachází tady. To se nachází vedle. To je tohle to. Taháme jenom třema, ne, to je blbost, těch musí být víc. Těch musí být víc. Těch mám pocit minimálně 5. Byly fakt jenom 3 ty auta. Co zjistíme tady? Seznam vozidel. Celá mapa Valníky. A to jsou tyhle ty... Cepel, ne? No, nevím, jak se to čte, já budu říkat cepel. Akorát, že tohle jsou krytý korby. Tak, 1, 2, 3, 4... 4 s tím, že jedna vozí, jeden vozí
ty potraviny. Takže fakt mám jenom tři? Fakt to tahám jenom ve třech? No, tak asi jo. Takže asi jo, takže nechám tam také ty tři vozidla. Takže linku, první linku máme nastavenou. Jo, opravdu potom prostě tady snadno export alkoholu, stanice, vozidla. Jo, mohu tam snadněji něco měnit. Většinou, nebo mělo by se to potom propsat do všech dalších vozidel. Tak, další linku, nebo další, co já tady budu nastavovat, tak by mohly být linky tady na tenhle ten transport toho štěrku. Jo, protože i když to já možná mám, kamenolom průmysl drcení. Takže s tím já si asi pohraju potom jakoby zase za kamerou s těma linkama. Tady opravdu potřebuju co nejvíc prostě odvážet ty panely, jo. Všimněte si 405 tun a vlak je na hranicích teprve. Takže on než vůbec se vrátí. Tam přemýšlím, že jo, furt ještě tady ani nejede. Takže na hranicích, ale furt teď teprve vyjíždí. Ale přemýšlím, že bych možná mu připojil ještě nějaký vagón. Ale zatím těžko říct, jestli do toho půjdu nebo nepůjdu. Tak, tady se nám vaří alkohol, což je určitě super. Tenhle ten má nakládat, naštěstí se tam vejdou dvě vozidla, takže i ten, co tam veze to obilí, se tam vejde. Tak, tady je to jak, tady je 7 lidí, 28 lidí, takže samozřejmě jídlo zase přibývá na sklad, což je důležitý. Tady musím pohlídat tohle silo. A hlavně potom i, jak jsem říkal, tak ten vozí co? Jo, velké pole, prostě sklad obilí, jo. To je, fakt nepochopím, proč se zadu lítaj až sem. Nehledě na to, já když pak budu chtít, tak teoreticky můžu obilí přivést i sem. Ale tady ho nemám vlastně kam vyložit. Jo, vejde se i do toho skladu. Jo, takže já pak, když se vezmete takto silo, má 800 tun. Já když budu chtít, tak můžu nějaké plodiny potom navést i sem. Jo, klidně mu teď můžu dát, aby prostě ten zbytek teď odvez sem. Tady vypnu počky na vyložení a tady dám vyložit plodiny. A teď by měl ten zbytek těch, já nevím kolik má tun naloženo, tak by měl vyložit. Tak a tohle to už tam pak ale být nemusí, to jsem tam dal znova. Jo, takže on má nějakých 69 tun, to by měl tady vyložit a zase případně si to potom lihovar může brát i odsuď. Jestli to dobře chápu. Jo. Jo, takže tady vyloží. Samozřejmě tím ubírám kapacitu na případné strojírenské součástky a na případný alkohol nebo na alkohol. Alkoholu je začíná být opravdu hodně, jo. Ono hlavně, když jsem to pak tady jel na 90 lidí, tak to byl fofr a byl na nějakých 40 tunách, už jsem zase na 130 tunách. Tak jo, a vidíte, že už jenom 51, to znamená, že si tam už něco odsunuli a tenhle se vrací nahoru do JZD. Já mu dám teda, ať vždycky tady, kde to je. Tohle z toho. Tak ať vyložit na této stanici třeba 70, 79%. Teď nevím, jestli dám počkej na vyložení, jestli to bude čekat, dokud vyloží těch 79% nebo všechno. To zjistíme, to uvidíme, zjistíme. Jak to tady vypadá s tím jídlem? Tady není žádné. Tady dvě tuny, takže on to asi chudák úplně nebude stíhat. Jezdit tam i tam. Uvidíme, takže tady když to doveze, no jestli potom nenajmu ještě nějaké vozidlo. Tak, co máme tady, jo, tady je to sídliště, takže tady funguje všechno v pohodě, semka by se měl někde přiblížit vlak. Doufám, že nedojede tady ten stavební. Kde? Nebo už, jo, tak to není ten stavební, to už je ten můj rychlík. Přemýšlím, jestli mu nekoupím ještě jeden vagón.
Možná, že by to zase bylo trošku efektivnější. Já ho asi pošlu do depa a rovnou mu koupím ještě jeden vagon. Tak, jinak finance. Samozřejmě mám nějaké půjčky. Musel jsem vzít půjčku i v dolarech. A musel jsem si vzít půjčku ještě jednu i v rublech. To hlavně z toho důvodu, abych mohl nakupovat stroje, abych mohl nakupovat právě třeba vlaky, vagóny. No, určitě to nebylo z toho důvodu, že bych to měsíčně neutáhl, nebo že bych se dostával do mínusu. Já bych to utáhl, když bych nic nedělal. A to aktuálně super, že ve chvíli, kdy já nebudu ten daný měsíc nic kupovat, tak to prostě krásně všechno utahnu. Jo, tady si vezmete elektřina, palivo, prostě to jsou dva největší výdaje, nebo dva největší. Ta elektřina prostě začíná růst, výdaje, jo, elektřina. Tady se kouknete třeba za minulý rok na elektřinu, tak 30 tisíc a tento rok už teď 31 tisíc. Jo, takže opravdu elektřina začíná narůstat a budu s tím muset něco trošku začít dělat. Jinak tady jsem si koupil takový osobní vláček. Myslel jsem, že ho budu používat na převoz. Teď nevím, kde se tenhle ten motal. To byl nabrat naftu tady. Na převoz lidí odsud semka do mé uhelné části, uhelné čtvrti. Ale nakonec z toho sešlo. Protože mi přišlo, že je to zbytečný. Jo, tady cestující čekají většinou na nějakou věc, kterou neseženou ani v té druhé části. Oni tady neseženou o moc méně než vedle, víceméně nic. Jo, takže ti, co tady čekali jako cestující, tak jejich cílem byl buď kostel, a nebo třeba nákup masa. A to neseženou jak tady, tak vedle. Jinak hodně lidí chodí nakupovat. Nevím, proč, jo, když se budeme koukat, proč z těch paneláků, když tady mají obchod, který je skoro prázdný. Navíc tam mají oblečení v tomhle tom obchodě, který prostě jinde není. Tak proč oni tam odsud běhají na nákup prostě do tohohle, respektive do tohohle obchodu? Jo, to opravdu nechápu. Jo, když se kouknete, jak prostě v tomhle tom obchodě 25 lidí, 14 lidí, tady 18. Jo, fakt říkám, nevím, proč prostě jsou takový návaly v těchhle těch obchodech. Každopádně já jsem musel přiřadit některé baráky čistě jenom tomuhle obchodu, abych tam měl prostě furt pracovníky. Takže někteří, jo, nevím teď, který, jestli tenhle ten třeba zrovna, jo, třeba zrovna tenhle ten má přiřazenou prostě jenom tuhle tu prodejnu. A já přemýšlím, že budu muset postavit, větší prodejny. Jo, koukejte tady na ten DAF, který tady jde z těch sídlišť, nebo z tohohle sídliště. A všichni zahnou do obchodu. Jo, a opravdu netuším, proč. Jo, takže tady prostě taky několik lidí je, ale proč běží sem, takže já nevím. Já tady stavím taky už větší obchod, doufám, že bude brzo taky dostavěný. A že tomu pak prostě už ulehčím, jo. To jsem trošku podcenil, ty obchody, to musím říct na rovinu. A než tady vybuduju tyhle ty ubytovny, tak chci mít tenhle ten obchod hotovej. Tak, tohle to přijelo autobusem a jdou nakupovat. A nevím, co jdou nakupovat. No, takže ty přivez autobus z města, celý takový dav, kdyby přivez radši nějaký pracovníky, bylo by to lepší. Tak, tady já potřebuju ocel a strojní součástky. Jak jsem na tom s ocelí? Tenhle stejný tady má 5,7 tun, tak to odvez, ne, chlape? Jo, tohle to nevím, proč tam prostě čeká. Mi se to pak celý jakoby zastaví. Víceméně všechno, co jsem tady budoval, všechny tyhle ty dopravníky a tak dále, to už stavím z vlastní ocely, jo? Celou tuhle tu čtvrť stavím z té vlastní ocely. Sice jí není moc, ale zatím mi to stačí. Tak, a my bychom měli mít vlastně vlak v depu, že jo? Takže koupíme nějaký vagón, nákladní vagón. 60 tun panelů. 15 tun panelů.
21. Tak to asi se jako každopádně vyplatí ještě vzít třeba dva tyhle ty, že jo. Tak a ty sklad panelů, jasně. Takže kolik má těch vagónů? 8. 482 tun panelů. Ve skladě je 600. Takže já jenom nevím, jak tady funguje, prostě víceméně výkon by měl způsobovat nebo udávat, jak rychle se vlak rozjede, jak rychle vlak dosáhne maximální rychlosti při určitém naložení. Jo, tohle je sranda, jak on tady objíždí tuhle tenhle ten kus. Teď koukám, že mám zapomenuté návěstidlo. Tak i proto on to vlastně objížděl. A tak beru zpět. Jo, akorát, jo, vidíte problém. Moc dlouhej. Jo, koukám, že se naloží teda jenom těch 6 vagónů. Další už se nenaloží. Aha, takže asi budu muset spíš teda uvidíme, co to udělá, ale už jenom tady vidím, že je dlouhej, že mi prostě stojí do výhybky. Teď je to jedno, protože teď jezdí vlastně jenom on, nikdo jiný. Ale do budoucna by to byl problém a hlavně vidíte, se nakládá jenom 6 vagónů. Takže si myslím, že to bude maximum, že víc to nenaloží, víc nebude podporováno. Tam já ani nemůžu jakoby udělat třeba delší nástupiště, by potom bylo víc, protože jakoby tak jako nástupiště jako takový. To tu asi není, já jenom když se kouknu třeba na tuhle stu, jo, ona i tady ta nákladní stanice prostě, ta je víceméně skoro stejně dlouhá, jo, ta je stejně dlouhá jako ten sklad, takže tím bych to taky nevyřešil. A nástupiště jako takový, vlastně ta hra nemá nějaký, abyste tahli a postavili si nástupiště a chcete dlouhý. Teda respektive jsem to tu nikde neobjevil, nechci říkat, že nemá, kdyby měla. Tak, ale uvidíme, co to udělá. Já se teda bojím, že on tam naloží těch 360 tun. A bude mazat. Jo ne, teď nakládá i ten zbytek, ale jde to výrazně pomaleji. Jo, jde to výrazně pomaleji, jak je to vzdálený asi. Ale jak říkám, ale hlavně je problém, že prostě tohle to není na takhle dlouhý vlak stavěný. Protože tu dva vagony visí do výhybky. Teď je mi to jedno, teď já ho nechám. Normálně jsem jezdil za 11 000, tak uvidíme, kolik tam ty dva vagony udělají navíc. Tak ty dva vagony je 120 tun, že jo, tak si můžeme podívat. 120 tun, takže nějakých 3,5 tisíce. Takže někde kolem 14 000, 15 000 bych měl teď jezdit a prodávat. Uvidíme, jak to půjde, samozřejmě tady zase plno, prostě nestíhám odvážet, nestíhám transportovat. Motají se tu dva vysokovýzdvižný vozíky a to ještě vytuněný. To ještě vozíky, který mají 3,6 tuny. Uvezou. Takže i přesto prostě aktuálně nestíhám odsud dovážet. Respektive tady to naplnit stihnu, jo, ale nestíhám odsud vyvážet, abych vyráběl těch panelů víc a víc a víc. Což je samozřejmě poměrně velká škoda aktuálně. A přemýšlím, jak to urychlit, jo, protože si myslím, že auta úplně nejsou ten výsledný směr. Tak a teď nevím, kam on ale jede. Co bude dělat? Jestli se otáčí kvůli tomu, že prostě byl moc dlouhý, stál v té výhybce. Protože tady má, že jede na celnici. Naftu nádrž má plnou. Takže uvidíme, co bude dělat. Já zatím teda nemám návěstidla. Jestli se jako jede také otočit. Aby získal rychlost, nevím, fakt nevím. Každopádně 2, 4, 6, 8 vagonů, ale už je to prostě na hraně, jo, už je to na hraně. Doufám, že to teď jako nebude jezdit takhle do kolečka sem tam, že teď pojede doleva.
No, myslím si, že možná udělat dva vlaky po čtyřech vagonech, že to ve výsledku bude efektivnější, protože to bude rychlejší. Ale samozřejmě je tam ta investice do té lokomotivy. A to není zrovna malá investice, jo. Tak, super, tohle to máme dostavěný. A tady nemáme přiřazenou žádnou stavbu, no tak musíme přiřadit tuhle tu stavbu. A tady musíme přiřadit ten obchod. Respektive obchod, školku zatím ne, protože tu už tady máme taky dostavěnou. Takže si myslím, že teď už by snad nemusel být takový problém se školkou. Mohl bych mít zase více pracovníků. Tak a tomuhle já úplně odstraním, aby vozil do malé teplárny. Protože tam pak že zbytečně dochází k tomu, že tam sype uhlí, ona je plná, zbytečně se tam zasekává. Takže já budu to uhlí vozit jenom semka do toho skladu a odsud už by mělo chodit krásně po páse, po dopravníku, tam kam má. Tak, 22 zaměstnanců, ale není uhlí, jo, to je prostě to, co jsem říkal. I přesto, že tady mám 9 lidí, ale nemám uhelnou rudu, tak nemám uhlí. Takže to je věc, kterou já teď opravdu potřebuju tady dokončit, jo, vidíte, že už mi tu chybí jenom lidi. Jo, ten už 7 pracovníků veze. Jakmile tady rozpohybuju tenhle ten dopravník, myslím si, že v tu chvíli vzroste. Nechci říkat skokově, i když možná to skokově bude, ale vzroste prostě celkově procento vyrobené oceli, nebo množství vyrobené oceli. Tak, tady nemáme moc lidí, teď přijela směna. Tady by mě zajímalo, kolik teda on toho vyloží, jestli bude čekat, aby vyložil těch 79% a zbytek odvez, ale zase kolik je 79% ze 107. To je 84. Takže když bude mít víc než 22 tun, nebo 22,5 tuny, tak by měl ještě zůstat stát. Jo, vypadá to, že stojí a 22 tun potom odveze 22 tun odveze sem. Paráda. Akorát tady tenhle ten autobus, aha, já nevím, proč on jezdí přímo do toho lihovaru. Jezdit sem na zastávku, ne do lihovaru. Tam samozřejmě potom dochází k problému, protože je to tu zablokovaný. No tak. Proč nejdeš? Co čekáš? Tak tebe já odsunu teda sem, ať mu uhneš. Tak. O, takže lihovár jídlo zase už přibývá, super. Alkoholu, 161 tun. Opravdu ten alkohol za chvilku začnu prodávat. Nebo začnu prodávat, já už ho prodávám, ale začnu prodávat ve velkým. Tak, tady mi zbytečně stojí stavby. To znamená, že těm já dám tenhle ten úsek, aby začali budovat. No, možná tam nechám teď jenom tu, chtěl jsem říct, jenom tu velkou drezínu. Uděláme to jinak. Já ještě ten úsek smažu. Malou drezínu, nebo malý stavební vlak. Pošlu do depa. Ty já možná za chvilku prodám, nechám si jenom ten velký a pak stejně do budoucna nakoupím ještě další ty velký vlaky stavební. Tak, 15. října, takže já se kouknu na ropu. Jinak by mě taky zajímalo, kde je ten nákladní vlak s těma panelama. Tady. Tak, ale já se jenom kouknu v rychlosti na ropu. 60, no, takže zase prostě o stovku míň. Takže si myslím, že je zbytečný tu živit tolik vozidel. Tak, tady zase asi budu muset ty koleje trošku upravit, protože si myslím, že to mám všechno moc dlouho. A když si vezmu, že pak přijde takovýhle vlak, tak už tady prostě někde budu muset končit tu výhybnu. Jo, a teď krásně dochází k vykláce. A minus 30 tisíc, ale vemte, že je tam 33 tisíc za stroje. Jo, což je poměrně velký číslo.
Minulý rok příjem 358, tento rok už teď jsem na 500 000. Jo, a myslím si, že to bude jenom růst. Nebo doufám, že to bude jenom růst. Jo, a zase, on vyloží teda 4 vagóny, pak bude vykládat další 4, nebo jak to tady chodí. Asi opravdu, myslím si, že třeba ty 4 vagóny by bylo asi optimální. Jo, zase, tam taková ta ekonomická stránka té efektivity. Jedna cesta, dvě cesty, jedna lokomotiva, dvě lokomotivy. Těžko říct, co je potom výhodnější. Každopádně furt prodává, on tam asi 15 000 nebo kolik tam bylo, že jo. Takže úplně super. To tam trošku zase narůstá. A ono samozřejmě to vypadá, že mi konto nepřibývá, že mi ubývá. Ale hodně dělá to, že stále splácím půjčku a pro mě je teď důležitý tu půjčku prostě splatit. Tak, super. Tady už nám jde uhelná ruda. Takže v tu chvíli já přestávám těmahle má vozit tu uhelnou rudu. A co s nima? Jo, tohle to už jsem řešil, že já prostě teď já nedokážu vyložit. Kam je pošlu? Že bych je poslal sem. A tam zase oni nemůžou míchat dvě ty. Jak já to udělám? No každopádně je pošlu do depa. Já to vyřeším tím, že je šoupnu do depa. Jak já to udělám? Jak já jim smažu tu rudu? No, protože si jo, tady já rudu teď nepotřebuju. Tady mi prostě... Já bych je teď potřeboval spíš na převážení uhlí. Ale jak to udělat? Takže bych mu dal... Co tam dáme? Takže tohle. Závod na zpracování uhlí. Tam naložíš uhlí a vyložíš všechno teda. Tohle to smažu. A tady budeš vykládat uhlí? Že bychom to zkusíme to takhle? Co to udělá? Si můžeme, ne? To je který? Ne, to je ten druhý. Zkusíme, co to udělá, jestli tam teda dojede a bude tu rudu vykládat primárně on. A potom až bude tady tím dopravníkem. A toho uhlí prostě není, toho uhlí není tolik. Jsou to opravdu malé... malé budovy, dá se říct. A na druhou stranu furt lepší, než to bylo, jo. Furt lepší, než tak, jak to bylo, kdy i přesto jsem tady měl třeba 10 lidí a pak stáli, čekali. Takže i z toho důvodu je tohle to pro mě prostě lepší, efektivnější. A v tu chvíli já nebudu mít ani tady a časem bych neměl mít ani tady podle mě nedostatek nebo problém s tím, že mám nedostatek uhlí. Tak a teď mě zajímá, jestli se tady bude primárně, no jo, ale ono, aby se to odsud vykládalo, tak zase musí přijet někdo, kdo bude nakládat uhlí, jo, jo, ale vykládá se to z něj a to je pro mě to hlavní. Že to vyloží, takže tohle to já také musím vyřešit, až se tenhle ten vyloží, tak tam pak pošlu ten druhý. Tak, dalších 23 pracovníků. Tak, tady je 18. Paráda, zase se to tu nějak rozuteče. Něco sem, něco sem, něco sem. Tak, a ty vezeš to uhlí kam? Tak, ty to uhlí povezeš sem. Nebo kam veze tenhle, ten pak to uhlí? Tak. Tady budujou obchod. Tam už jsou zase všechen materiál, takže už jenom lidi. Tady já, když to takhle rozkliknu, tam těch lidí za chvilku máme 1 000 000. Protože oni jsou do práce div živí. Oni hned, jakmile vidí někde práci, tak tam běží. No, další dvě školky. A když si myslím, že aktuálně kapacita školek furt nemůžou... Nemají volný místa v mateřských školkách, jo. A kolik jich mám udělat těch školek tady v tom mým železném městě. To už by možná fakt bylo lepší postavit tady nějakou ohromnou školku. Já postavím ještě jednu tady. Tak. Tady jsme na tom jak? 55 tun. Jo, takže to by... Jenom potřebuji připravit na zimu.
Další 4 tuny oceli. Tak a proč to vezeš zpátky? To tam máš vyložit. Tohle s tom, já si toho nikdy nevšimnu, já tam prostě dám tu budovu a ono tam naskočí naložit, vyložit, mi přijde, to tam teda skáče, jak to chce. Ale ono to určitě jako, nebo určitě, ono to pravidlo má samozřejmě, jo. Ale super, tenhle ten už nakládá uhlí, to znamená, že se mi povedlo z něj dostat všechnu tu železnou rudu. Já tam nechci dát, aby tam čekali do 100% naplnění, a to z toho důvodu, že tam potřebuju poslat. A já to udělám teď, už můžu. Potřebuju tam poslat ještě i tu druhou sklápičku, aby tam taky vyložil všechnu tu uhelnou rudu, kterou má na korbě. A jakmile ji vyloží, tak už jim tam potom dám, ať čekají na naložení. Teď jezdí prázdný, takže to není úplně efektivní. Jo, a jedna ocelárna, druhá ocelárna. Prostě to uhlí mi tu furt chybí. Ono ale na druhou stranu, že jo, já ho spotřebuju 7 a 7 to je 14 tun denně. Ale vyrobím ho jenom 7 tun denně. Já spotřebuju 14, vyrobím 7. Takže já začnu budovat i tuhle tu stavbu, abych vyrobil 20 a spotřeboval 14. A to nemluvím o tom, co vozím ještě semka, abych měl prostě zásoby na zimu, jo. Takže já tady přiřadím, ale hlavně ještě tohle to. A potom přiřadím teda tuhle tu stavbu. Takže to teď budou takový dvě velké stavby, které přiřadím, které začnu budovat. Plus si myslím, že můžu začít. Jo, on už strojní součástky potřebuje i na tuhle tu budovu. Tak zase 30 pracovníků. Tak co se jim... Mateřská škola, volná místa. Já to ještě udělám trošku jinak. Já to udělám ještě tak. Že třeba vám řeknu, že máte pracovat tady. Ve učitelský baráček. Vám řeknu, že máte pracovat tady, tady, tady. To samý vám. Tady, tady, tady. Jo, tady z těch baráčků, to budou takový jakoby učitelé v uvozovkách, učitelské domy, obchodní domy. Tak, tady nemám žádné učitele, já tady zase potřebuji nějaký vysokoškoláky. Tady je třeba 7. Takže ti půjdou sem. Tady je kolik vysokoškoláků, tady je jich 10 dokonce. Takže ti taky budou pracovat tady. Jo, já tím sice snížím vlastně počet lidí, kteří budou chodit z těch domů na zastávky, ale naopak zvýším počet, který bude chodit odsud, protože zajistím pracovní sílu v těchhle z těch budovách. Super, ale tady zase prostě mě tam naskočí, že se všechno dá nakupovat, což já úplně nechci. Ale někde tu mám takový vozítko, tady. Jako po půl tuně, než naplním tady k... Tohle si to stahnu. Tak, tohle si to je poměrně velký obchod. Bez elektřiny. To jsem nedošahne tamhle si to. Došahne? Tak jak to, že je bez elektřiny? Už ne. Tak, ale co jsem chtěl. Jo, že tam budu muset nejspíš ještě taky koupit. Já naštěstí tady mám depo. Krytá korba a koupíme něco na přepravu jídla. 4 tuny, to asi bude ideální. Nebo 4 tuny, 2 tuny, ale 4000. Tak, který tam pošlem? Třeba tenhle, ten byl docela pěkný. Ten třeba. Tak, a ten bude vozit jídlo vlastně. Zase, šlo by to a bude to řešit potom distribuční kanceláří. Ale zatím to vyřeším jenom takhle. Myslím si, že to zatím úplně bohatě stačí. Tak, co ty panely? Takže 547 tun panelů, 18 000. Minulý měsíc jsem jich prodal teda víc. Tak, ten tady buduje tu druhou kolej.
Ten by se měl někde vracet, ne? Kde? Nebo ještě furt vykládá? Blbost. A tady už není. Vždycky přehlídnu ten vlak. To je jak hledat houby. Kde? No, on je v depu. Proč je v depu? No, protože jsem tady dal depo, ha? Tak to ještě jsem si toho všimnul. Nechci, aby se zjel do depa. Tak. 179. 39. Super. Tady k 12 lidí. Dvacet lidí dalších tam veze. Ze dřevem jsem na tom furt docela bídně. Tak jo. Takže budeme pokračovat. Já jenom na závěr. Aspoň uvidíme, kdo se kouká až do konce. Mám takovou myšlenku. Samozřejmě, aby to mělo furt nějaký, když to řeknu, drive. Nějakou, ne jako cíl nebo tohle to. Ale aby to mělo i takovou, i pro fanoušky nějaký, jako povede se, nepovede se, splní, nesplní, tak mi napadlo udělat si tam občas nějakou jakoby challenge, občas nějaký jako, nechci říct mise, scénáře, jo, říct třeba, že za rok si dám plán pětiletka, že jo, tak já nebudu dávat pětiletku, vyrobím tolik a tolik, nebo prodám tolik a tolik, budu mít tolik toho, tam toho. Takže pokud máte nějaký takovýhle nápady, nebo něco prostě dát jako skoro říct, něco, o co se mám pokusit, aby se mi to povedlo. Samozřejmě základ je pokusit se přežít, pokusit se zefektivnit dopravu a pokusit se nezbankrotovat. To samozřejmě. Ale myslím takovou tu trošku nadstavbu, jo, jako prostě, aby tam něco jako s tím připojením k těm hranicím, kdy člověk opravdu to šponoval, ten scénář, když to tak řeknu. Tak jestli máte nějaký takovýhle zajímavou challenge, tak určitě budu rád. A určitě zkouknu, napište do komentářů, pokud vás něco takového napadne, tak bych to zkusil, pokud to bude jako reálný a bude to zajímavý, tak bych to určitě zkusil potom zrealizovat. Jo, a třeba dát nějaký cíl, jak říkám, třeba dát cíl, že příští rok vyvezu, jo, nebo letos, tento rok jsem prodal zatím 6000 panelů, takže příští rok, že třeba prodám 10 000 panelů za ten rok, nebo něco takového, jo, abych jako trošičku tam měl nějakou takovouhle v uvozovkách challenge. A jinak vidíte, letos prostě 6 000 panelů prodaných, kolik jsem jich teda vlastně vyrobil. 6 600, tak de facto, co jsem vyrobil, to jsem prodal. Jo, když já měl něco na skladě z minulého roku, ale prostě 6000 panelů vyrobených. A zase jo, prostě zase je sklad plnej. Zase je tu těch 107 panelů, tady to tahám, i přesto, že odvezu skoro 500 tun panelů, tak stejně skladiště furt není prázdný. Takže opravdu panely to je sranda. To je jak ty lidi, kdo se tu množí, na lidi bych se mohl kouknout, že jo, na to jsme se v tomhle tom díle vůbec nepodívali. Tak, stav roste, tady jsem měl nějaký úmrtí, útěky, tam zase někde mi došlo nějaký dřevo nebo něco takového. Nebo, jo, to bylo uhlí, já už si vybavuju. Minulou nebo začátkem roku mi tady vlastně došlo uhlí. A tady tyhle ty dvě bytovky se celý vylidnily. No i to se stane prostě, bohužel, ale stane, no. Tak, uhelná tovární, to je tahle ta autobusová zastávka. Takže zase nám sem poběží další pracovníci. Jo, tady teď jenom jeden, tak to pomaleji, teď bude prostě výroba toho nebo produkce toho uhlí. A já už jim tam můžu dát, ať vlastně čekají na naložení, že jo, a nemusí projíždět palivo. Počkej na naložení. Tak, ale tenhle se naveze lidi a někteří zase naběhnou i tam. Zpracování uhlí, tam dám trošku víc, ocelárna. Takže já bych to udělal asi takhle.
Opět bez uhlí mi jsou zbyteční lidi v ocelárně, že jo? O, dalších 25. Další tady jeden. Tak jo, takže já se s vámi pro dnešek rozloučím. Zase máme přeshodinový díl, který je přes hodinu dlouhý. Jinak tady vidíme, jak se mi motají sklápičky, už jsem zažehnal problém se štěrkem, takže možná potom odešlu zpátky tam, kam patří. Tady znova jedu prodat prostě dlouhý vlak, 482 tun, skoro 16 000 tržba. Takže se mějte pěkně, já samozřejmě se teď pokusím přežít zimu, což je to nejhorší. Protože se všechno hrozně zpomalí. A to mi připomíná, když mluvím o přežití zimy, že místo tohodle já musím postavit tohle. A potom taky tuhle cestu, abych tady mohl postavit ten přechod. Tohle z té stanice vlastně silničářů, údržba silnic. Takže to chci postavit a přesunu sem 2-3 pluhy, abych prostě tady to čistil a stále prostě jel tu ocel, jo. Tady 3 tuny oceli, paráda prostě, jo. Než to otočí, tak už jsou tam 3 tuny. Takže ocel přibývá 2 tuny, 2,5 tuny ve skladu, takže tady hned 2,9 padne. Tak jo, takže mějte se pěkně, znovu říkám, kdyby vás napadla nějaká zajímavá challenge, tak určitě budu rád, když se podělíte do komentářů, pokusím se něco pak třeba vybrat a něco splnit. Tak se mějte pěkně a budu se těšit na slyšenou u nějakého dalšího pokračování na mém kanále. Tak ahoj.